Tito lidé mají extrémně vzácný části těla, jako tenhle týpek, který ztratil oko, no a místo toho si tam dal baterku, nebo tenhle člověk, který je celý zarostlý takhle v chlupách. Tahle žena dokáže udělat tohle se svým krkem, no a já bych asi umřel. Ty děti byly narozený s dvěma hlavami v jednom. A tenhle člověk má prst, který, jo, takhle normální prst nevypadá, OK? Tahle holčička má hrozně dlouhý nohy. Tohle dítě bylo narozený s nemocí, že vypadá staře, i když není. No a tenhle člověk má nejvzácnější oči na světě. Dejte odběr, abyste to odkryli. Vypadá to takhle hustý.